Strana 49, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. 7700 děleno 7. No, pěkný příklad. Jo, já už vím, to se dělá pomocí rozkladu. Takže tady si pomohu násobkem tohodle toho dělitele, takže to je 7000 děleno 7 plus a teďka ještě 700, protože těch 7700 jsem rozložil na 700. Jeleno 7, takže lehce 1000 plus 100. 7 7 1 a 2 nuly k tomu, takže 1100. Tisíc 1100 sto. Tisíc sto, tak, abych se do to, to vypadá vypadalo lehce. Takže teďka si přerušte video a tohle to všechno hekně dopočítejte. Kdo si opravdu poctivě vypočítal, tak tady ještě se podíváme na jeden příklad z B. Tak jak to tady rozložíme na 8000, to je ten násobek a uh -huh, 1600, že jo, ne, tady pozor, nerovná se plus 1600 děleno 8, takže to je 1000. Plus 16 děleno 8, 2 a 2, 0 k tomu 200, 1200. A už se podíváme na řešení. Tak 1100 ano, 1200 ano a vaše výsledky. Takže tady jste rozkládali jak 6000 a 1200, tady 2600 a tady 3900 a tady 4000 a 1200. Dobrý. Tak, to bylo na rozcvičku, jedeme dál. Takže znova jeden příklad si ukážeme. 1260 děleno 7, takže ne tisíci násobek, to ne, ale 100 násobek. To, je, to, si musím nejdřív udělat takhle. 700 a tady to 300 do 1000. Jo, 560, jo, už to vidím, 560. No, to je taky krásné číslo, které se dělí 7. Takže 700 děleno 7 a teďka pozor, plus 560 děleno 7 rovná se. To je ten 100 násobek a tady plus je 8 0 k tomu, takže 180. No, tak. A teď se zase přerušte video a pozor na to rozložení. Tohle vypadá na ty 100 násobky. No, jak to tam pěkně dopočítáte? Tak počítejte, vypněte video. No, tak jdeme na kontrolu. 180 máme dobře, takže tady asi. 800 a 320, tady. 900 a. 540, tady jsme rozkládali na 900 a 450, a tady na kolik? 600 a 480 a tady na 700 a 490. No a tady ty poslední, tak ty už vám nechám. Takže ještě poslední tři příklady, dejte se do toho. A kdo už má řešení, poctivě počítal a teď si znova pustil video, tak tady jeden ukážeme. 9500 rozkládáme na 5000, děleno 5 plus 4500, děleno 5 a to se krásně dělí, protože to je 1000 plus 45 děleno 5, 9, 2, 0 k tomu, Rovná se 1900 a já se podívám zrovna na řešení. Máme, takže tady to bylo 3000 a 1200 a tady to bylo 2000 a 1600. Výborně, já si myslím, že kdo jste prošel tohleto celé cvičení a poctivě počítal, tak to fakt musíte umět.